minulém díle Jackova listu jste chtěli ty nejlepší piráty z Pirátů z Karibiku. Dneska se podíváme na 10 nejlepších pirátů. Na začátek bych chtěl upozornit, že seznam jsem sestavoval já a nemusí s ním každý úplně souhlasit. Pokud byste ho sestavili jinak, podělte se o váš názor dole v komentářích. Dejte like a odběr a můžeme jít na to. Před 10. místem ještě zmíním, že jsem piráty neposuzoval podle jejich povahy nebo bohatství, ale čistě podle schopností a dovedností. Těsně se do seznamu nedostal například Henry Turner nebo Štruple Bill. 10. místo – Cao Feng. Cao Feng se stal pirátským vůdcem Jihočínského moře a Singapuru, když během hledání přísad do lektvaru Shadow Gold získal za pomoci Jacka Sparrow a Tolar od svého staršího bratra. Začal pouze s jednou lodí, ale získal celou flotilu a dokonce i mapu k nejzaší bráně. I přesto, že tuto nesmírně cenou mapu vlastnil, však nevěřil ve většinu legend s nadpřirozenými prvky, například Calypso. Odpusť mi, Calypso. To ale nemění nic na faktu, že to byl velice dobrý bojovník a jako zbraň dokázal použít téměř cokoliv. 9. místo, Joshimi Gibbs. Těžko najdeme někoho věrnějšího a loajálnějšího než Jackova prvního důstojníka Joshimiho Gibbse. K pirátství se dostal od královského námořnictva a určitě by byla škoda, kdyby se tak nestalo. I když Gibbs nebyl s pistolí a obzvlášť mečem moc zručný, vyrovnala to určitě jeho schopnost adaptovat se. Ještě více ale vynikal s přemýšlením. Byl schopen rychlé dedukce a především si zvládl zapamatovat velké množství informací, jako například celou Mao Kun mapu. 8. místo, Angelika Teach. Tato postava měla od pirátství zřejmě nejdál. Angelika se měla stát řádovou sestrou, ale španělský klášter, ve kterém byla, navštívil Jack a zneužili. Angelika se rozhodla, že odejde s Jackem a stane se pirátkou. Když se s Jackem poté rozešli, zůstala u pirátství i nadále. Měla ho přece v krvi díky svému otci Černovousovi. Po něm zřejmě také podědila nadání na šerm, protože při souboji se dokázala ubránit i Jackovi. Nesmím také zapomenout na výjimečný talent vykládat pravdu jako lži a lži jako pravdu. Ta lež předtím nebyla lež. Takže ty jsi mi vlastně nalhala pravdu? Ano. 7. místo, Elizabeth Turnerová, dříve Swanová. Elizabeth se narodila guvernéru Wetherbymu Swanovi. Není tedy nic neobvyklého, že za mládí musela dodržovat poměrně přísná pravidla. Tento život ji nebavil, ale i když měla sklony k porušování pravidel, byla pořád slušná a pirátkou by se nestala. Když však spadla z Fort Charles, unesla ji prokletá posádka Černé perly a především ji začal pronásledovat Lord Cutler Beckett, její pohled se změnil a stala se pirátkou. S mečem byla velice zručná a své dovednosti nám předvedla například v bitvě na Isla Cruces, nebo když zdržela Davyho Jonese, aby mohl vyndat jeho srdce. Po smrti Cao Fenga se také stala pirátským vůdcem Jihočínského moře a díky Jackovi byla zvolena pirátským králem. 6. místo, Davy Jones. Určitě si říkáte, co dělá vládce moře až na 6. místě. Já však nemám na mysli toho Jonese s chobotnicí na hlavě, ale toho Jonese, kterého jste mohli zahlédnout na konci světa u ty dalemi ve vězení na Perle. Předtím, než se Davy Jones stal vládcem moře, to byl docela obyčejný pirát. Víme o něm ale jen to, že byl dobrým námořníkem a velice talentovaným šermířem, ale myslím si, že díky vztahu s Tiou Dalmou byl určitě výjimečný. Máme za sebou první půlku seznamu a videa. Pokud se vám líbí, tak dejte like, jinak vám narostou chapadla jako Davymu Jonesovi. A to přece nechcete. Páté místo, Edward Teak. O mládí Jackova otce moc informací není. Víme však, že se stal pirátským vůdcem Madagaskaru a strážcem zákoníků. Byl to velice schopný pirát, který při souboji hravě porazil i Lawrence Norringtona, velice zručného admirála. Ano, hádáte správně, jde o otce Jamesa Norringtona. Kromě zručnosti s mečem měl také pistoli, tu ale používal jen zřídka a to většinou na ty, kteří porušují zákoník nebo ohrozili Jackieho. Nazdar, Jackie.
Čtvrté bramborové místo, Will Turner. Jediný syn štruple Billa Turnera byl původně kovářem, který piráty ze srdce nenáviděl. Když se však setkal s Jackem, usoudil, že některá pravidla se porušit můžou. Jako pirát vynikal v souboji s mečem. Dokonce se později stal nejlepším šermířem a překonal i Hectora Barbosu nebo Jamesa Norringtona. Naučil se s ním sám, když byl ještě kovářem, a cvičení věnoval 3 hodiny denně. V té době však trénoval, aby mohl zabít piráta, ale později byl například proti východoindické společnosti. S mečem, který si sám vyrobil, bojoval v kovárně s Jackem a jejich síly byly přinejmenším vyrovnané. Byl také dokázal házet sekerou nebo mečem s neobyčejnou přesností. Příkladem je třeba situace z prvního dílu, kdy Will hodil meč přes celou kovárnu, aby Jackovi znemožnil jeho odchod. Měj. Třetí místo, Edward Teach neboli Černovous. Edward Teach byl původně privatýrem britského krále Jiřího II. Jako spoustu jiných ho však zlákalo pirátství a stal se z něj nejstrašnější pirát, který kdy žil. Jeho zřejmě největší zbraní byl jeho vzhled, protože strach z něho protivníky často odzbrojil. Byl neobyčejně zdatný voj s mečem a když k tomu připočteme jeho krutost, byl střet s ním smrtelný. Jediný, o kom víme, že duel s ním přežil, je Barbossa. Studoval také vůdu, takže dokázal oživit ty, které zabil, aby se stali jeho důstojníky, a také si dokázal vytvořit vůdu panenky, takže mohl ubližovat svým nepřátelům. Vynalezl také nové granáty vhodné pro piráty, protože dokázali zabíjet, ale nepoškozovali loď. Nad prvními dvěma místy jsem přemýšlel snad hodinu a bylo to opravdu hodně těsné, ale nakonec jsem došel k tomuto závěru. Druhé místo, Jack Sparrow. Řekl bych, že k velkému překvapení části z vás se na druhém místě umístil Jack. Jako mladý byl pirátem, ale rozhodl se dát do služeb východoindické obchodní společnosti. Když osvobodil otroky, které převážel, označil ho Beckett za piráta a Jack tak neměl na vybranou a vrátil se zpátky k pirátství. Jack byl dobrý šermíř, ale pokud nemusel, souboje se neúčastnil. Preferoval útěk nebo domluvu. Když už se ale do něčeho zapletl, snažil se vyhrát pomocí šermu, používání dostupných předmětů jako zbraní a podvodů. Dále to byl mistr útěku, protože zvládl utéct snad z každého místa. Sice trochu šíleně, ale za to velice efektně. Byla na něj také nejvyšší odměna, a to 10 001 guinejský, což může svědčit buď o tom, že byly jeho šermířské schopnosti lepší, než se zdá, nebo že tím, kolikrát utekl, už všechny opravdu štval. A tohle to jsem prosím zvládnul bez rumu. Během cestování po 7 mořích se kromě angličtiny také naučil plně španělsky a francouzsky a ovládal také základy italštiny, japonštiny a latiny. První místo, Hector Barbossa. Tohoto piráta nemusím nikomu představovat. Pokud by se však přece jen našel někdo, kdo toho o Barbossovi moc neví, stačí kliknout vpravo nahoře na kartu a dostanete se na video o Hectorovi, kde se mimo jiné dozvíte i to, jak se stal pirátem. A bylo by opravdu škoda, pokud by se jim nestal. Za všechna ta léta si dokázal udržet u ostatních pirátů respekt. Byl to jeden z nejlepších šermířů a nebýt jeho dřevěné nohy, porazil by Černovou se i bez žabího jedu. Jeho styl boje byl defenzivní. Nejraději zůstával v pozadí a jen dával příkazy ostatním. Pokud už se do boje dostal, raději zůstával vzadu a odtud jeho muže řídil. Pokud však byl duel nevyhnutelný, byl Barbossa smrtelným protivníkem. Jedná se totiž společně s Jamesem Norringtonem o druhého nejlepšího šermíře, a to i přesto, že se vše naučil sám. Kromě bojových dovedností ale také vynikal v navigaci a skvěle se vyznal v astronomii. Kromě angličtiny ještě mluvil plynně španělsky. Mimochodem, odměna, která na ní byla vypsána, byla jen o 1 guinejský nižší než na Jacka, a to 10 000 guinejských. Díky, že jste video dokoukali až do konce. Souhlasíte se seznamem nebo byste na něm něco změnili? Můžete vaši verzi napsat do komentářů. Pokud byste chtěli další Jackův list, ve kterém bych porovnával zbylé nebo všechny postavy z Pirátů z Karibiku, napište to taky do komentáře. Díky za všechny odběry a budu se na vás těšit u dalšího Jackova listu nebo u jiného videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.